Dobrý den. Dříve než se půjdeme podívat do bytu, který vidíte za mnou, dovolte mi, abych vám ukázala jednu velkou zajímavost. Podívejte se na tuto fotografii z roku 1920. A toto je současnost. Toto náměstí vzniklo přesně před 100 lety. Původně se mělo stát novým centrem města, takzvaného Nového města Pardubic. A nyní je zde centrum vzdělání. A zde je pohlednice z roku 1931. Také máte pocit, že se tu kromě zeleně téměř nic nezměnilo? Ano. Tady je opravdická historie jemně vetkaná do současných Pardubic. A přesně takový je i byt, který vám zde nabízím. Skrývá v sobě velký kus historie a zároveň je velmi současný. Například vstupní hala si zachovala dokonalý ráz z minulého století. Dveře jsou původní a velmi zachovalé, ale okna už jsou moderní a plastová. Rovněž celková dispozice bytu a zejména chytré umístění dvojice stoupaček a prostorná loďie nabízí mnoho variant moderního bydlení. Nejmenší pokoj má 16 metrů čtverečních a výhled do dvora, kde právě v těchto dnech vzniká odpočinkové místo s trávníkem, altánem a grillem. Všechny pokoje mají samostatné vstupy z haly a můžete je používat samostatně. Navíc tyto dva pokoje můžete propojit spojovacími dveřmi. Zde bývala kuchyňská linka. Pokud ji obnovíte na stejném místě, může vaše budoucí kuchyň vypadat takto, nebo třeba takto. Kuchyň můžete umístit i zde. Nebo stačí menší úprava a rázem je z bytu 3+1. Přidávám pár fotek pro inspiraci. Pokud se vám tato koupelna zdá příliš malá, můžete ji jednoduše prodloužit. Nebo využít překladu zazděných dveří k rozšíření. Prostě zde je možné vše. Volné komíny vám dovolí krbová kamna. A vysoké stropy, vybudování netradičních úložních prostor, loftové postele nebo třeba domku pro děti. Tady opravdu záleží jen na vaší fantazii a možnostech. Ještě pár slov k domu a jeho okolí. Ačkoliv to na první pohled nevypadá, dům má nové stoupačky, elektrorozvaděč, komíny, oplechování i střechu. Nyní se zkrášluje dvorek a chystá se zasklení všech loďí, zvonky, kamery a optický kabel. Díky perfektnímu vedení SVJ se dům postupně renovuje a přitom nemá žádné dluhy. Dům stojí přesně v polovině trasy mezi nádražím a Zelenou branou. Na obě místa dojdete za 4 hodinky volnou chůzí a v obchodním centru jste za 4 minuty. Přitom je zde klid, protože náměstí je neprůjezdné a slouží převážně jako relaxační park s fontánou. Děti mají školu doslova za rohem a hrát si můžou na dvorku přímo pod okny bytu. Je zde také poměrně velký sklep, kam se pohodlně vejdou kola i jiná vozítka. No řekněte sami, není to byt, který se přizpůsobí přesně vašim potřebám? Přijďte na prohlídku, přijďte se podívat, kde můžete bydlet.